Galerie 1 byla tentokrát zahájena výstava Adély Tománkové alias Adlhajtky. Její tvorba se inspiruje především Prahou. Praha 1 pokračuje v cyklu výstav mladých umělců v Galerii 1. Tentokrát je tady na 3 týdny cyklus obrazů mladé malířky, slečny Adély Tománkové, která tady představuje své vize, tak jak ona vidí Prahu, centrum města. Výstava se týká hlavně teda Prahy nebo Prahy 1. Obrazy jsou inspirovány tím, co jsem zažila v Praze, různýma místama nebo zážitkama. Výstavu jsem celou namalovala teď za zimu, protože mě nejvíc inspiruje zima. Centrum Prahy je obecně inspirativní pro celou řadu umělců a jak je vidět, týká se to i nejmladší výtvarnické generace. To géniu loci Prahy 1 tady je, existuje bez nějaké mé osobní zásluhy, to je daný historií tohoto místa. Svého favorita má mezi obrazy jak samotná autorka, tak starosta Prahy 1. Obraz Palackého náměstí, který je tam za rohem, a to je už, jak jsem mluvila, tak inspirovaný zážitkem s kamarádkou, kde jsem tam seděla na víně, ale nemalovala jsem ho opilá, jako normálně zastřízla. Mně se líbil obraz Stověžatá Praha, který tedy stověží neměl, jenom 4 a potom unesli nám Petřín. Pokud byste si i vy rádi obrazy prohlédli a případně i zakoupili, máte šanci až do 28. února. Tereza Hásová, Televize Praha.